Zdravím. Po 2 letech u Armored Warfare, tak jsem si řekl, že zkusím provětrat tady tuhle moji krásku. Merkavu. Izraelský kočár. Moskevská mise, jaká si. Už se něco děje. Prší. Tam zamířila.
stihnu zašít. Že vymrkvený, no. No, už se to sem sjíždí. Jak na pivo. No, už je ten si zase vyprdeli. Get out of there, Black Company. The lines of Nakwil are taking what they can and destroying everything else. Co jsme to projeli, nebo co? Ne. Jo?
Ale... Kde je nastavení? Tady. Maus. Dá se tu tady napsat? 60? Nedá. Tady ten Exodus. Exodus, ten nepůjde, nebo co? Tady ta velká bitva asi není na noční směny, no. Jo. No, vida, tak jsem to asi vyrušil. Ne, nevyrušil, to by furt to běží. Teď jsem to vyrušil, že jo? Asi. Ne, prosím, mačkám, nevím co. Protože to je ale nějaké město cizinecký. Takže buď se ta hra spustí, nebo se to nespustí. Je to půdová situace, je to jako sex. Buď to půjde, nebo to nepůjde. Kávička jak od maminky. Mňam, mňam, mňam. Má pěkný obrázek tady tenhle ten kleptoman. No ježišmarja, ten mě ukradne dělo, vole. Kleptoš. Apparently, they are trying to kidnap the civilians for ransom. You have to stop them. Ukecanej, jak kdybych tomu rozuměl, vím hovno stejně, co jsi říkal, vole. Black Company, we
ano. Have detected an inactive UAV near your position. Find it and launch it before the enemy does the same. Ano. Co mě rozsvítilo? Nebo já někoho? Vedle. Take it apart! We've lost the track!
verify. Awesome, thanks. Zazdál do činíku. Mate kerán. Já jsem se šprcnul. Tak jsem mačkal všechno možný a nedomačkal jsem se k ničem. No, ukaž se. Dělej. Tak ne, ne. MOA. Job, takže jsme to vyhráli. Ale já jsem si musel koupit dva tanky. Bude peněz ve prdeli.
Když tam ten zmetek s tím kulábrem, nebo co to měl, ten mě tam nachňapal na těch pásech a já jsem s ním už udělal úplný hovno. No, na další výsledky radši nebudu koukat, nebo bych z toho šel blinkat. Tak. Já jsem nechtěl do servisu. Jo. Co jsem to provedl? Já jsem chtěl. Nechci servis, nikdy dokša, tady chci. Operace Kundiak. No, to bude. Dostanu našupáno do kožichu. Myslím, že ta Merkava toho tolik vydrží. Ale tady se muselo něco ještě ničit, ne? Nebo obsazovat. Black Company, there isn't any time to move. The PLM is determined to capture this port. It's a strategic location that is essential for travel through this region. Do not let him gain a foothold here. Identify target. They're still going to the cargo terminal. Stop them! Those comm stations. That's how they advance so quickly here. Black Company, recapture them! Identify. Hostile PC. India, save us! Vedle.
the pad. Do not let them land. There are birds here. Identify. Master, take. Tak ne, ne, no. Evo, up! It's six, moving out! Ammo up! Tady to dál nevede. Ty malej šajs hrbatej. We didn't stop them, but we certainly crippled their efforts to expand.
Lida, míše kundí, jak je hotová, splněná, vyhraná. Nechci nic kupovat. Jako v tom premiáku je to docela slušný, no, tam už bych měl tolik AFO. Ale jako tady do toho nechci zase rvát peníze, no, to je... Což se mi líp, tak do toho rvi prachy, vole, no, a to se mi vážně jako nechce, no. A tady to je co? Tak zkusím tady v tomhle módu, ten... Akce. Když to do dvou, to je dokonce do minuty. Když to do minuty nenaběhne, tak uděláme pá. Já si myslím, že... Na ty zmatky po dvou letech to úplně bohatě stačí. Já tady mám ještě melouna. Naporcovaný, tak já jdu, než se to nakřoupe. Dám tomu ještě minutu a já jdu bourat melouna. Ale asi nemá cenu. Tak dáme si tady nějakou raketovou základnu. To je to. Jo, takže si to za to můžu koupit. No.
Operace Alaviosa. Čáry máry, fučka, bude z tebe kočka. Black Company, we're guarding the Aurora satellite overnight. The weather may get a little rough, but other than that, it shouldn't be too big of a... Hold a second. I'm picking up a lot of signatures headed our way. They're definitely not friendly. I can't get a lock on them from up here. Black Company, engage! Enemies must be stopped at all costs. It looks like they're heading for the radio towers. We need those towers. They're protecting Aurora from LRM. Identify. Awful, tank. Smoke out, move, move!
mission activated. Quickly and regroup. Launch successful! Good job, Black Company! Ale asi jsem tam neměl žádnou, že? Furt to cvakalo. Ani jsem se nedíval, kolik tam mám munic.
No ale raketa odstartovala taky tohle. Asi jsem dostal i daily medaily, no. Ale... No, takže já se loučím a zas někdy příště v něčemu, něčeho, do něčeho. Takže čus, bus, autobus.